Tak takhle to tady vypadá. Stany naprosto všude. Ahoj, když se řekne Los Angeles, tak si dost pravděpodobně všichni představíte palmy, sluníčko, krásné baráky na pláži. Ale faktem je, že na dosti místech je ta realita naprosto jiná. Tak jsme se rozhodli jít se podívat asi na nejhorší místo v LA, co se týče tady toho problému. To místo se jmenuje Skid Row, pravděpodobně to budete znát. Pojedeme autem, natočíme něco z auta, nevíme, jestli jsme úplně ready na to tam vylejzat, ale uvidíme, třeba to hecneme a já jsem vlastně docela zvědavý, jak tam bude vypadat. Asi si to nedovedu úplně představit zatím. Co od toho čekáš dneska? Čekám, že uvidíme hodně jako lidí, co by měli být v nějaký instituci zavřený. Tím, že tady nemají social služby jako u nás, sociální služby, aby jsme mluvili česky, tak ty lidi, co prostě mají nějaký psychický problémy, žijou tady na ulici. Jako nejsou v blázincích, nejsou nějak institucionalizovaný, jsou prostě na ulici. Což asi není úplně nejbezpečnější. No. Vlastně máme z toho v oba asi takový docela dost smíšený pocity, protože máte pocit, že vám těch lidí je líto. Na druhou stranu úplně nevíte, jestli za to nemůžou kolikrát sami, nebo jestli to nějaký psychický problém. Je to dost zvláštní to vidět. Takže Max je tady vepředu a řídí. A já tady vzadu za zatmavenýma sklama dokumentuju, co se děje kolem nás. Skid Row a celá ta oblast, kde jsou, tam všude je obrovská, tak se to zkusíme jak projet a uvidíme. Ale není to jenom jedna ulice, je to celý vlastně celá čtvrť, kde jsou všude stany. Pro kontext tady toho videa mi přijde důležitý si říct, jak tady ten problém na tom místě vznikl. Vlastně, když se odtrhla Kalifornie od Mexika, tak na tomhle místě, kde dneska je Skid Row, končilo vlakové spojení, bylo tam nádraží. Na tohle místo teda mířilo spoustu lidí, kteří v Americe hledali práci, nový domov a tak dále. Samozřejmě ne každému se to povedlo a tak nějak přirozeně okolo tady toho místa začala vznikat komunita, která si nenašla práci nebo prostě celkově uplatnění jakoby v Americe nebo té společnosti. Dál to pokračovalo tak, že vlastně při plánování stavby LA se rozhodli, že kousek od Skid Row bude vlastně finanční distrikt, budou tam rakodrapy a taková luxusnější část. Chtěli vlastně vybourat i Skid Row, ale nakonec kvůli tomu, že se báli, že by se ten problém mohl potom rozšířit do jiných částí města, tak to neudělali a vlastně narýsovali jenom takovou mapu, která ohraničuje Skid Row a vlastně chtěli, aby tady ten problém, co tam vznikl, zůstal jenom vlastně za hranicema téhle čtvrti. Teď jsme popojili pár ulic a jsou tady jenom kancely, tady čistý a ukazujeme to, že za jednu míli budeme vlastně úplně v tom nejhorším spotě, tak jsem zvědavý, jaká to bude změna, ale jako tady úplně v klídku nechat auto jít pěšky, jakoby na kafíčko, why not. Abyste mi rozuměli správně, ty hranice tam nejsou dělaný, takže by tam byla zeď nebo něco podobného. Je to spíš o tom, že to je ohraničený hlavníma ulicema. Ve Skid Row je třeba večer jiný světlo, příjemnější a na těch hlavních ulicích, které jsou podél té hranice, je prostě jasný bílý světlo, kde je hrozně vidět a je nepříjemný tam bejt. Zároveň pokud ty lidi zůstanou za těma hranicema Skid Row, tak je nikdo neobtěžuje, ale jakmile překročí tu hranici, tak už je třeba kontrolou policajti a tak dále, takže vlastně takový jasný signál toho, kde mají zůstat. Já třeba osobně vůbec nečekal, že na těch stanů bude tolik. To, že tam budou taky prostě vlastně jako mámy s dětma, lidi, co tam vlastně schraňujou a opravují kola. Tady bike service. Fakt jakoby po chodníkách nejde ani projít, protože je to celý zastavěný. Ty stany jsou velký, malý, špinavý, čistý. Tam jsou normálně baráky. Dobře.
normálně jsou chodníky v Kalifornii skoro bílý, protože jsou z takového prostě světlého betonu. Tady na těch místech jsou tmavě hnědý nebo až skoro černý. Jako to, co jsme teď projeli, mi fakt vyrazilo dech. Musím říct, že to bylo daleko horší než ten Hollywood, co jsme viděli, a je to úlet. Já tam jakoby jsem rád, že jsem se narodil v pohodě a že jsem vždycky měl kde bydlet a tak dále, protože když tady to vidíte, tak ono to možná není tak jakoby těžký se tam dostat. Nebo nevím, možná těžký posoudit, ale je to prostě divný takhle vidět, nejsme to vůbec zvyklí. Tohle je úlet, tam je schořelá a úplně rozteklá značka. Jsem nikdy neviděl. Zaparkovali jsme auto, vzali jsme si skatey a rozhodli jsme se, že tu nejhorší část LA projedeme na skateu, abyste to měli ještě víc blízka. Tak drahý foťáky jsme nechali v autě, máme jenom GoPro, malý foťák do ruky, jedeme na to. Jsi ready? Teď jsme fakt za rohem a vypadá tady v New Yorku, je to tady čistý a víme, že jenom v jeden blok už je to úplně jinak všechno. No jako sedět v autě a jet tam bylo příjemnější. Jsem z toho mírně nervózní. Dobře poznamenal, jak jsi říkal, že je to jaký do klubu, když vám není 18. Prostě víte, že tam nepatříte a všichni to vědí okolo vás. Je to fakt neuvěřitelný. Fakt normálně tábor ve městě, nebo město ve městě, nevím. Tady nejde ani projít třeba. Tady jsem chtěl projet, nemůžu dál. Musím po silnici. Jestli mě sledujete delší dobu, tak víte, že jsem byl fakt na hodně místech po celém světě. A něco podobného jsem nikdy v životě nikde neviděl. Tohle je naprostý úlet. Hlavně ten kontrast tady v LA je neuvěřitelný. Pokud si říkáte, kolik lidí tam takhle může žít, tak podle toho, co jsem našel, tak je to až 5000 lidí. Kromě toho jsem taky našel, že průměrný věk dožití na Skid Row je 48 let, což je o několik desítek let míň než vlastně ve zbytku Ameriky. To je naprosto šílený. Úlet je, že vlastně hned přes ulici od těch stanů jsou už jako obchody, občas tady někdo spí na ulici, ale vlastně už máte pocit, že jste tady docela safe. V životě jsem víc nepušoval v životě. V životě nikdy jsem nejel tak rychle. Jinak doufám, že oceníte naší snahu vám to ukázat, protože se nám tam fakt nechtělo, a dáte nějaký koment třeba, co vás zajímá v příštím videu, nebo like na tohle video. Díky moc za support. Tady si můžete koupit plyšáka už, když tak, kdybyste chtěli na památku. Figurínku. Tohle je fakt insane místo. Když se nás tady ptal týpek na vozejku, jestli nemáme náhodou nějaký hulení pro něj trošku. No a jako byl jsem na hodně sketchy místech po celém světě, v Brazílii, v Paraguaji, v části i vlastně jako Argentíny, která nebyla úplně ready, ale tady to nepůsobilo úplně nebezpečně, že třeba v Brazílii jsem se bal víc, ale tady je to prostě fakt jenom smrad a hnus. Zpátky do bezpečí auta, ale zvládli jsme v pohodě, ale. Slušně, dobrodružství. Tohle byla Skid Row. Nebylo to úplně pozitivní ani na pobavení, ale přijde mi důležitý vám ukazovat realitu a to, jak to v těch městech, do kterých cestu doopravdy vypadá, a netočit jenom to hezký. Tak doufám, že vás to bavilo, že vám to něco dalo, dozvěděli se nějaký nový informace, a jenom taková menší rada, klidně se tady tomu místu, až budete v LA, vyhněte a jděte se pojat radši někam jinam. Čau.